jdou do akce ve chvíli, kdy je potřeba zatknout nebezpečného pachatele nebo zachránit nevinné lidi. Policisté ze zásahové jednotky běžně nasazují pouta drogovým dílerům a vrahům. Jejich zásah musí být překvapivý, naprosto bezchybný a velmi rychlý. Necelých 12 vteřin od první rány beranidlem do dveří až po zatčení pachatele. Takový čas je u zásahové jednotky standardem. Jsou to vteřiny, do 10 vteřin je ten zákrok, pokud se bavíme o tom, že se dělá vstup do objektu, ale samozřejmě záleží na tom objektu, jak je rozlehlý. Pokud ten pachatel o nás ví a ten zákrok očekává, tak samozřejmě ta jeho reakce bude nějaká rychlejší. Naším cílem při většině akcí prostě překvapit toho pachatele. Členové zásahové jednotky jsou 24 hodin denně, 7 dní v týdnu, kdykoliv připraveni vyrazit do akce. Mnohdy ani nebývá předem naplánovaná. Právě tito policisté v kuklách jsou vycvičeni například i na aktivního střelce nebo člověka, který přepadne banku a drží rukojmí. Jsme připraveni střílet v rámci zákona samozřejmě, ale jsme připraveni a jsme na to vycvičení. V zásahové jednotce má každý člen svou roli. Jsou v ní tak třeba odstřelovači, psovodi, pyrotechnici nebo také potapěči. Díky tréninku se na sebe pak policisté mohou 100% spolehnout a navzájem si kryjí záda. Je to potřeba, protože nezatýkají jen tak někoho. Drogový dealer určitě na místě, nebo člověk, který má prostě nějaké zkušenosti s drogama, to je ve velké části, a naopak nějaký nebezpečný pachatel ozbrojený. Ano, zákroky jsou razantní a určitě je potřeba nějaký fyzický síly, aby ten pachatel byl přemožen. Jen ve východních Čechách má zásahová jednotka ročně zhruba 60 ostrých akcí. Ondřej Vaňura a Martin Pařízek, Radiožurnál.